Trump včera podepsal nařízení o vytvoření strategické bitcoinové rezervy. Krypto ale na to v noci zareagovalo poklesem. Věc se má totiž tak, že tyhle strategické rezervy budou aktuálně tvořený kryptoměnama, který už americká vláda drží, který v minulosti zabavila z různé nelegální činnosti. Mezi ty právě patří samozřejmě Bitcoin, Ethereum, ale i v minulosti zmiňovaná Solana, Cardano nebo XRP. Což může být v nějakým krátkým výhledu spíš jako zklamání, protože si hodně lidí myslelo, že americká vláda vezme svoje prachy a začne nakupovat různé kryptoměny. To se zatím neděje, nicméně long term je to bullish, protože tady máme napsaný, že United States nebudou prodávat Bitcoin. Což je samozřejmě bullish, protože to sníží nějaký prodejní tlak na Bitcoin. Aktuální US Government Holdings tak vypadají takhle, mají tam BTC, USDT, Ethereum, dokonce jsem docela překvapený, že tam mají BNB. Takže bohužel zatím nemůžeme čekat, že by americká vláda natiskla hromady peněz a začala nakupovat krypto. Nicméně mají to v plánu, chcou nakupovat další Bitcoin a chcou to dělat tak, aby to nemělo žádný dopad na daňový poplatníky. Což by mohli například udělat tak, že by začali prodávat svoje zásoby zlata, které na all time high zasloužilo by nějakou korekci a za tyhle ty peníze nakupovat právě Bitcoin a další kryptoměny. A zároveň dneska v noci proběhne v Bílém domě Crypto Summit, kde bude pozvána hromada různých odborníků a budou mluvit o tom, jakým způsobem by mohla americká vláda vytvořit a hlavně z čeho svoje strategické kryptoměnové rezervy. Tady zatím můžete vidět lidi, kteří tam budou, já vám takhle uhnu, protože samozřejmě každý bude lobovat za nějakou svoji kryptoměnu, takže by to teoreticky mohlo být pro tu kryptoměnu bullish, ale not financial advice.